Ahoj, tady Meta Pavel, zdravím vás a ještě jednou gratuluju kupci Boha Svantovita, skvělá volba. Vy, co sledujete náš Discord, tak víte, že na mě minulý týden skočila nějaká viróza, takže jsem byl na internetu spíše nedostupný. Nicméně jsem ten čas využil k tomu, že jsem konečně dokončil knihu Metaverse přichází. To znamená, máme všech 200 stran knihy, mířejí na korekturu, pak bude ještě následovat nějaká sazba, takové věci a odhaduju to na pár týdnů, než konečně a vyskočí na veřejnost. A mám z té knihy skvělý pocit, nemůžu se dočkat, až ji budete číst. A nemůžu se dočkat až to, co jsem do ní dal a vlastně to know-how, co jsem získával poslední rok a půl a v podstatě non-stop 24 hodin denně, až ho pošlu do světa a podělím se o něj s ostatními. Ta kniha je velmi úzce propojená právě s projektem Futurelandu, takže ho bude i krásně reprezentovat. No, zároveň jsme vyhlásili anketu na našem Discordu, kde vás chci požádat o pomoc s volbou podtitulů knihy. Je tam 5 podtitulů, můžete hlasovat v oznámeních na Discordu. Proč tohle to nahrávám? Jednoduše jsem si říkal, že bych chtěl na nějaké pravidelnější bázi, možná klidně skoro denní bázi, prostě otevřeně sdílet, o čem přemýšlím, takový vhled do mý hlavy, co se týče metaverzu, co se týče i budování projektu Futurelandu a třeba i dalších témat. To znamená, chtěl bych teďka trošku častěji dávat takový drobnější příspěvky. Přemýšlím, jak je nazvat, jestli Metatalks nebo střípky z metaverzu, nebo 10 minut v metaverzu, nebo něco podobného. Každopádně uvidíme, co si ještě rozmyslím. Každopádně bych s vámi chtěl být takhle pravidelněji ve spojení, pozvat vás trochu i do toho zákulisí a zároveň vlastně z toho udělat takový drobný střípky, z kterých se dá i učit, občas třeba okomentovat nějaký zajímavý tweet, který uvidím o NFTčkách, o Web3, o metaverzu, občas nějaký zajímavý projekt, to, co se zrovna děje, občas to, o čem zkrátka přemýšlím, nebo to, na čem pracujeme, občas jak využít to vlastně Web3 principy a metaverse principy v praxi, občas nějaký myšlenky, kam by se to dál mohlo vyvíjet, jak to dál bude směřovat a tak dále a tak dále. To všechno tak přirozeně, jak to bude plynout, aby jsme byli víc společně v kontaktu. Takže tohle to je nějaký plán, do kterého bych teďka chtěl jít v následujících dnech a týdnech, i když jasně, s tou pravidelností publikování vím, že občas mám trošičku výzvy, že nějakou dobu publikuju, pak zase nějakou dobu nepublikuju, ale takže uvidíme, jak se to bude vyvíjet. Každopádně teď bych to chtěl, teď mě to láká vlastně být takhle ve spojení a více pravidelně a tak přirozeně předávat to know-how a ty myšlenky a věci, které jsem právě zachytil i do knihy Metaverse přichází. Takže hlavní zpráva dneška, kniha je dopsaná, kniha míří na korekturu, určitě mi zanechte na Discordu svůj hlas, který podtitul se vám líbí nejvíc a klidně mi napište v chatu na Discordu, klidně v hlavní diskuzi, jak bych měl nazvat tyhle ty krátké talky, tyhle ty krátké audia nebo videa, co chci dělat a jestli vám dává vůbec smysl. Takovýhle styl komunikace, který vás bere víc do zákulisí, který je v zásadě přirozený o tom, co dělám, o čem přemýšlím, jak vidím další vývoj metaverzu, Web3, NFTček, blockchainu, aktuálního trhu a tak dál. Tak jo, mějte se skvěle
a brzy zase naslyšenou. Ahoj.